Ahoj všichni, já jsem Luza a vítám vás na tomhle kanále. Doufám, že mě sledujete na Instagramu, protože dneska tam bude jedna z dalších soutěží, kterou jsem si pro vás připravila, takže určitě běžte na můj Instagram a sledujte. Taky doufám, že sledujete vlogmasy, které pro vás točím každý den, a to na mém druhém kanále Blondies Lifestyle. A pokud ještě nevíte, co na Vánoce, tak běžte dolů do popisku videa, protože tam mám úžasný merch. Tohle video jednoznačně patří do série Výbava pro křečka. Kdo tuhle sérii neznáte, tak tady na boku máte další videa, které do téhle série patří. A myslím si, že jsou to velice užitečná videa pro všechny z vás, kteří si pořizujete křečka a nevíte, co mu vlastně pořídit. Taky to může být užitečné i pro vás, co už křečka máte a nejste si jistí tím, zda všechny ty věci, co pro něj máte, jsou vůbec vhodné a bezpečné. Nejdříve bych začala určitě nebezpečnými podestýlkami. Naprosto nevhodné a nebezpečné jsou na prvním místě určitě piliny pro křečky. O těch mluvím snad už od začátku, co jsem si křečky pořídila. Je to vlastně v podstatě ta nejlevnější podestýlka, takže lidi si velice často pořizují. A proč jsou vlastně piliny nevhodné, nebo spíš nebezpečné? Je to z toho důvodu, že piliny jsou hrozně jemné a křečkovi tak hrozí vdechnutí pilin a nebo poranění. Například dneska jsem na jedné křečí skupině na Facebooku viděla fotku, kdy křeček měl úplně totálně napuchlý nos a poté se zjistilo, že to bylo zapříčiněno tím, že měl zapichlou bodlinu v nose. Křeček zbytečně trpí, vy s ním potom musíte jet na veterinu a celkově je to stres jak pro vás, tak pro toho křečka. Takže piliny by se opravdu neměly používat. Potom jsou tady hobliny. U hobliny je důležité zjistit, z jakého vůbec dřeva jsou. Pořád je to taková tvrdší podestýlka, není to úplně top, není to úplně bezpečné. A taky je důležité, jestli ty hobliny nejsou z cedarového nebo borovicového dřeva. Oba dva tyhle stromy totiž produkují chemikálie, kterými se vlastně chrání. Jsou to chemikálie vlastně proti škůdcům a tady tyto chemikálie způsobují zase dýchací obtíže křečkům. Nemusí to být hned, ale je to spíš z dlouhodobějšího hlediska. Dále tady máme vonavé podestýlky. Samozřejmě pro nás všechny je to lákavé, protože tam cítíme vůni jahůdek, citronů, prostě všeho možného, nám to krásně voní. Jenomže musíme myslet na to, že křečci mají asi tak pětinásobně vyvinuté čichové buňky. Proto bydlení ve parfémovaných podestýlkách jich může stresovat a opět jim to může způsobovat dlouhodobější stres. Takže určitě kupujte neutrální podestýlky a komu úplně totálně vadí odér z křečku, tak je dobré si to moc dobře rozmyslet, jestli toho křečka opravdu pořizovat, spíše nepořizovat. Další nebezpečná podestýlka je určitě kukuřičná, protože je hodně tvrdá a křečkovi může způsobovat otlačeniny. Takže křečka bolí potom packy a celkově může být z toho ve stresu, prostě cítit se nekomfortně. Dalším problémem téhle podestýlky je, že nedokáže dobře absorbovat moč a často potom, když tu podestýlku dost často nevyměňujete, tak na ní vzniká plíseň a ta samozřejmě pro křečky není bezpečná. U těchto výše uvedených podestýlek je také další nevýhoda a to, že křeček je nedokáže používat ke hnízdění. Dále bych ještě zmínila dřevěné peletky, protože dřevěné peletky někteří lidi taky často využívají. Ty jsou vhodné maximálně třeba, když já mám králíka, tak mu to dát do záchůdku, ale křečkovi určitě ne. Vy se ptáte proč? Z toho důvodu, že jsou moc tvrdé a zase to může tomu křečkovi způsobit otlačeniny. A ani tady tyhle peletky křeček nemůže používat ke hnízdění. Kdo se ptáte, co je to hnízdění, tak je to, že si křeček ve svém domečku dělá takové útulné prostředí. A k tomu křeček používá právě nějaké měkké materiály, které může jednoduše vzít do pusy a zanést si je do toho domečku a tam
si udělat to pohodlíčko. A dřevěné paletky jsou tvrdé, takže pro tohle použití nevhodné. Co ale měkké je, jsou kuchyňské a papírové kapesníčky. Samozřejmě se teďka bavím o těch neparfémovaných. Na tuhle otázku se mě často ptáte, jestli můžete dát křečkovi do klece jenom ty ubrouskové kapesníčky nebo jenom ty papírové utěrky. Problémem tady tohoto materiálu je, že dobře nepohlcují zápach, dobře neabsorbují moč, takže byste ty ubrouskové kapesničky prostě museli pořád měnit. Ale můžete ty kapesničky použít jenom tak sem tam po jednom, kdy vlastně vezmete jeden ten kapesníček, natrháte ho na pásky a dáte ho křečkovi do klece a on už si je vezme a natahá si je do domečku. Stejný problém je například i u novin, kdy hodně lidí si třeba z toho nastřihá proužky a udělá takové jako takovou prostě podestýlku křečkovi, ale tam je problém. Taky tady ten, že špatně se pohlcuje ta moč vlastně skoro vůbec a další problém je ingoust, kterým jsou ty noviny popsané. A ten ingoust může být pro křečka zase škodlivý. Pak tady máme podestýlky, které lze použít na menších plochách klece. Mezi tyto podestýlky patří nám už známý písek pro činčily, který křečci používají na koupání nebo i jako forma záchůdku. Další takovou hezkou ozdobou klece může být kokosový substrát, ten je krásně černý, takže zase můžete udělat jiné zajímavé prostředí tomu křečkovi. Kokosový substrát koupíte ve Zverimexech v oddělení teraristiky. Potom tady máme seno a bylinky. Seno a bylinky používám i já, je to hrozně fajn, například můj brownie má hrozně rád bylinky. Co se týče toho sena, tak si hlavně dejte pozor, abyste nekoupili nějaké tvrdé, o které by se mohl křeček škrábnout nebo si nedej bože vypíchnout oko. Prostě volte nějaké úplně jemňučké. Potom na menší plochu můžete také použít papírové peletky. Papírové peletky se nedoporučují dávat přes celou plochu klece, protože jsou takové tvrdší. Ale když je dáte jenom na nějaké místo nebo je použijete třeba při nouzi, když už nemáte žádnou pořádnou podestýlku, tak se dá použít. Například já ji používám, když už mě nevychází klasická papírová, tak dám na jednu část té klece tady tuhle podestýlku. A teď si říkáte, ty Luco, ale jaké jsou vlastně bezpečné podestýlky, protože ty jsi teďka v podstatě eliminovala snad úplně všechny. Nebojte, zbývá nám tady jedna a to je papírová podestýlka. Papírových podestýlek existuje celá škála, ale tady u nás v České republice je nejvíce rozšířená asi značka KT. A jelikož jsem si nedávno jednu objednávala, tak ji tady zrovna mám. A je to buď třeba tahle bílá, anebo tady mám takovou to menší hnědou. Koupila jsem si právě dva druhy, abych tu klec měla zajímavější. Na jednu část dám třeba bílou a doplním nějaký rožek tady touhle hnědou. Takže ta klec bude hnedka jiná, zajímavější. Tyto podestýlky jsou měkké, krásně absorbují moč, jsou vhodné k hnízdění. Křeček jednoduše vezme do pusy tu podestýlku a odnese si ji do domečku. V podstatě mu nemusíte ani dávat žádné papírové kapesníky, prostě stačí mu jen tohle. Navíc je tahle podestýlka i dost rozpínavá a nadýchaná, takže když ji vysypete do klece, tak se třeba i dvojnásobně, trojnásobně zvětší a můžete tak vytvořit i větší vrstvení, protože řekněme si taky to, že podestýlka by v kleci měla být alespoň 10 až 15 cm na vysoko, což tady s touhle podestýlkou úplně nádherně docílím. Takhle ona v tom obalu vypadá, že je tam naďuchmaná a že to bude prostě jenom taková to prostě troška, ale jak říkám, když ji vysypete, tak se nádherně rozepne, rozprostře. A určitě nezapomínejme na to, že aspoň jedna část v té kleci toho křečka by opravdu měla být podestýlkou úplně zasypaná, prostě jak říkám, těch 10 až 15 cm, aby si v té podestýlce mohl hrabat, abyste mohl dělat tunely. Náš třeba Bohouš, byť má domeček,
tak tam nechodí, protože radši chodí do toho rohu, kde má hromady té podestýlky a tam se hrozně rád vždycky zahrabe, zaleze si, nosí si tam jídlo, spí tam. Takže jde vidět, že mu to hrozně vyhovuje a že se v tom cítí komfortně. No jak říkám já, v takovéto podestýlce bych chtěla spát i já. Jinak prosím vás, není to žádná reklama, je to prostě podestýlka, na kterou jsem narazila, taky která mi byla doporučena a jsem z ní naprosto nadšená. Ale klidně, pokud vy znáte nějakou jinou značku tady těchto papírových podestýlek, tak mi určitě napište dolů do komentáru, protože to velice ocením a moc ráda vyzkouším zase nějakou jinou značku. Takže to by byly všechny možné podestýlky, které existují. Doufám, že jsem na žádnou teda nezapomněla, jestli jo, určitě napište do komentářů. Doufám, že vám tady tohle video pomohlo, že už prostě budete vědět, co kupovat, co nekupovat, jak to používat. A taky tady tohle video určitě doporučte svým kamarádům, kteří mají křečky a o kterých víte, že třeba dělají něco blbě nebo by chtěli s něčím poradit. Takže jo, mějte se nádherně, užívejte si advent a nezapomeňte sledovat moje vlogmasy. Tak ahoj!